živě běží. Takže přeji dobrý podvečer. Vítám naživo i online. Doufám, že je vše slyšet. Čeká nás dnes pokračování toho minulého příběhu, čili minule jsme mluvili o uzdravení ochrnutého. Tam je to dokázal Petr tuto příležitost dobře využít. Tak teď víme, co to všechno způsobilo dál, neboť za každý dobrý skutek musí být člověk po zásluze potrestán. A uzdravení onoho ochrnutého jim přivodilo jisté problémy a dneska pochopíme, co a proč. Ale začneme písní. Ve zpěvníku svítá písní 119. Nazdílím alespoň sem. Ach jo. Okno prezentace sdílené. Jo, 119. We are one in the spirit. Klasický spirituál. Jeho americký. O tom, jak je potřeba držet pohromadě. A když ta církev drží pohromadě, tak to funguje. A i tomu Duchu Svatému se lépe s tou církví pracuje. Takže píseň 119, jedno jsme v Duchu Svatém. Jednou jsme v Duchu Svatém, všechny nás spojil Pán. Jednou jsme v Duchu Svatém, všechny nás spojil Pán. Ale též všechněm kolem může být i pokoj dán. Křesťanů stále vládne lásky Pán, lásky Pán, ano, křesťanů vládne lásky Pán. Půjdem dál jeden s druhým, půjdem jak jeden bal. Půjdem dál jeden s druhým, budem jak jeden bal. A tu zvěst přišel Ježíš, chceme šířit všechněm dál. Křesťanům stále vládne lásky Pán, lásky Pán, ano, křesťanům vládne lásky Pán. Budem též dělat spolu, při sobě budem stát. Budem též dělat spolu, při sobě budem stát. Hajit chcem vždycky právo a na pravdu přitom dbát. Křesťanům stále vládne lásky Pán, lásky Pán, ano, křesťanům vládne lásky Pán. Pálen buď, Otče v nebi, ať se krás kolem nás. Pálen buď, Kriste, Duchu svatý, v jednotu si spojil nás. Křesťanům stále vládne lásky Pán, lásky Pán, ano, křesťanům vládne lásky Pán. Tož, začneme modlitbou. Duchu svatý, prosíme tě o to, aby ty jsi nás sjednocoval, aby ty, který jsi všudy přítomný, si nám dával rozpoznání, že i tvoje církev přes hranice a času prostoru je společenstvím jednoty.
Prosíme, spojuj nás a dávej nám pokoj, právě ten pokoj, který si dal učedníkům, pokoj, který můžeš dát každému, dej, jak tento pokoj dokážeme přijmout. Dej, jak tento pokoj, který přijmeme do svých životů, dokážeme dát i dál. Dej, jak ve společenství církve prožíváme radost a pokoj, krytá záda, ať ve společenství církve prožíváme bezpečí a jistotu. A i s touto jistotou pak můžeme vyjít za těmi dalšími lidmi a tu zvěst přišel Ježíš šířit celému tomuto světu. Dej, ať držíme spolu. A tuhle tu zvěst o Ježíšově příchodu do tohoto světa, zvěst o Ježíšově smrti a zmrtvých vstání, zvěst o lásce, která přivedla Ježíše na tenhle svět, ať tohle to dokážeme vyřizovat celému světu. Prosíme, buď s námi, Otče v nebi, který jsi dárcem krás. Buď s námi, Kriste, Synu, který svým křížem si přinesl spásu tomuto světu. Buď chválen, Duchu svatý, který nás sjednocuješ. Tobě, Bože, Otče i Synu, Duchu svatý, buď sláva na věky věků. Amen. Tak čeká nás příběh ze Skutků apoštolských, 4. kapitola, Skutky, 4. kapitola, čili Matouš, Marek, Lukáš, Jan. A teď se vlastně jako vrátíme k tomu Lukášovi, protože Lukášovo evangelium plynule pokračuje, navazuje, na Lukášovo evangelium plynule navazuje příběh ze Skutků apoštolských. Už víme, že jsme po seslání Ducha svatého, ale stále se křesťané schází v chrámu a při jedné té návštěvě chrámových bohoslužeb Petr a Jan uzdravili nějakého ochrnutého. Petr dobře využil tu situaci hned k tomu, aby kázal a zvěstoval evangelium, zvěstoval Ježíše ukřižovaného a zmrtvých vstalého. No a jsme na chrámovém nádvoří, tak uvidíme, jak to dopadne. Z té 4. kapitoly Skutků budu číst prvních 31 veršů v kralickém překladu. Kraličtí ve svém sumáříčku shrnují: apoštolé zjímaní, Krista před knížaty směle vyznávají a propuštění Pánu Bohu se modlí. Tak poslyšme, jak to je. A když oni, rozumějme Petr a Jan, mluvili k lidu, přišli na ně kněží a úředník chrámu a saduceové, těžce to nesouce, že lid učili a zvěstovali ve jménu Ježíše vzkříšení z mrtvých. I vstáhli na ně ruce a vsadili je do žaláře až do jitra, nebo již byl večer. Mnozí pak z těch, kteří slyšeli slovo, uvěřili i učiněný spočet mužů okolo 5000. Stalo se pak na zejtří, že se sešla knížata jejich a starší a zákonníci v Jeruzalémě a Annáš, nejvyšší kněz a Kajfáš a Jan a Alexander a kteří školy byli z pokolení nejvyššího kněze. A postavivši je mezi sebou, otázali se, jakou mocí aneb v kterém jménu učinili jste to vy? Tehdy Petr, jísa pln Ducha svatého, řekl jim, knížata lidu a starší izraeličtí. Poněvadž my dnes k soudu jsme přivedeni pro dobrodění člověku nemocnému, kterak by on zdrav učiněn byl, známu buď všechněm vám i všemu lidu izraelskému, že ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, kteréhož jste vy ukřižovali, jehož Bůh vzkřísil z mrtvých, skrze toho jméno tento stojí před vámi zdravý. Toť jest ten kámen za nic položený od vás stavitelů, kterýž jest v hlavu úhelní. A není v žádném jiném spasení, neboť není jiného jména pod nebem daného lidem, skrze kterého bychom mohli spasení být. Vidouce takovou udatnost a smělost v mluvení Petrovu a Janovu a shledavše, že jsou lidé neučení a prostí, divili se a poznali je, že s Ježíšem bývali. Člověka také toho vidouce Jan stojí s nimi, kterýž byl uzdraven, neměli co mluvit i proti ním. A rozkázavši jim vystoupit z rady, rozmlouvali ve spolek. Řkouce, co učiníme lidem těmto? Nebože zjevný zázrak stál se skrze ně, všechněm přebývajícím v Jeruzalémě známe jest, aniž můžeme zapříti. Ale aby se to více nerozhlašovalo v lidu, s pohrůžkou přikažme jim,
aby více v tom jménu žádnému z lidí nemluvili. A povolavši jich, přikázali jim, aby nikoli nemluvili ani neučili ve jménu Ježíšovu. Tedy Petr a Jan odpovídajíce jim řekli, jestli to spravedlivé před obličejem Božím, abychom vás více poslouchali než Boha, suďte. Neboť my nemůžeme nemluvit i toho, co jsme viděli a slyšeli. A oni, pohrozivše jim, propustili je. Nenalezše na nich příčiny trestání prolit, nebo všichni veli byli Boha z toho, co bylo se stalo. Byl zajisté v letech více než ve 40 člověk ten, při kterému se byl stal zázrak ten uzdravení. A jsou se propuštěni, přišli k svým a pověděli, co k ním přední kněží a starší mluvili, kteříž uslyše vše to jednomyslně pozdvili hlasu k Bohu a řekli, Hospodine, ty jsi Bůh, který jsi učinil nebe i zemi i moře a všecko, co v nich jest, který jsi skrze ústa Davida, služebníka svého, řekl, proč se bouřili národové a lidé mysleli marné věci? Postavili se králové zemští a knížeta sešla se ve spolek proti pánu a proti pomazanému jeho. Pravěť se jistě sešli proti svatému synu tvému Ježíšovi, kterého jsi pomazal, Herodes a Ponský Pilát, pohany a lidem izraelským, aby učinili to, což ruka tvá a rada tvá předuložila, aby se stalo. A nyní, Pane, pohledíš na pohrušky jejich a dejš služebníkům svým mluvit ti slovo své svobodně a směle. Vztahuje ruku svou k uzdravení a k činění divů a zázraků skrze jméno svatého syna tvého Ježíše. A když se oni modlili, zatřáslo se to místo, na kterém už byli shromážděni a naplněni jsou všichni duchem svatým a mluvili slovo Boží směle a svobodně. Tak tolik příběh, který jsem si pracovně nadepsal. Úkolem křesťana není vyhnout se problémům, ale jít dobrým směrem. Ať už to způsobí cokoliv, když víte, co je dobré, dělejte, co je dobré. A ani není naším cílem se pak těm problémům vyhýbat, ale udržet dobrý směr. Ale ta základní zvěst, se kterou to stojí a padá, je zvěst o vzkříšení Ježíšovi, o tom, že Ježíš je mocný, Ježíš koná zázraky. To je věc, kterou Petr rozhodně nikomu nebude zapírat. Právě naopak s tímhletím argumentem on prostě stojí a padá. Takže píseň, kterou budeme teď zpívat ve zpěvníku Svítá 20. Buď tobě sláva, ale asi i znáte, je to klasika. Akorát musím zase prohlížet v jiném prohlížeči. Píseň číslo 20. Georg Friedrich Händel. Buď tobě sláva, jeď si smrtvých stal, smrtvíš nemá práva, vítězství sakra. Jako plamen anděl se stoupil, odvalen je kámen, prázdný hrob uzbyl. Buď tobě sláva, jeď si smrtvých stal, smrtvíš nemá práva, vítězství zachrál. Oh, to tě.
stáhnout, já se také nakloním, bych lépe viděl na text. Takže příběh, 4. kapitola Skutků, Petr a Jan před veleradou. Když Petr a Jan ještě mluvili k lidu, přišli na ně velekněží s velitelem chrámové stráže a se Saduceji. Když ještě mluvili, čili navazujeme na tu 3. kapitolu, kde si u krásné brány, korinské brány pokryté mědí, čili mezi tím vnějším nádvořím a nádvořím žen, jakýsi žebrák, chromý, Petr ho uzdraví, on tam hopká po tom chrámě, raduje se z uzdravení, načež se seběhnou lidi a Petr vysvětluje, není to naší mocí, naší silou, ale moc Ježíše Nazareckého, ten, který byl ukřižován a byl vzkříšen, tak ten to způsobil. Čili kázání Ježíše ukřižovaného a vzkříšeného jako naplnění starozákonních proroctví, to, co vám, Židům, bylo prorokováno, tak vaše zaslíbení Abrahamovi, Izákovi, Jákobovi, to se v Ježíši naplnilo a boží lid Izrael má právo teď slyšet tu informaci o tom, že Mesiáš přišel, Mesiáš je mocný a uzdravuje. Protože žije. Ten motiv vzkříšení, zapamatujeme, ten je klíčový. Protože to byl ten základní obsah Petrova kázání. Na to konto se tam zběhli. Krásná písnička. Ano, děkuji, Ondřej. Handel, klasika. Seběhl se tam celý chrámový personál. Kněží, velitel chrámové stráže, saduceové. Chrámový personál je téměř výhradně saducejský. Mezi Židy je několik názorových skupin, které se vzájemně berou jakožto pravověrně židovské, vešly by se tam a dlouho se tam vejdou ještě i křesťané, ale jsou příliš maličtí, marginální. Ty dvě základní skupiny jsou farizeové a saduceové. Oba dva ty proudy vznikají nějakých 300, 400, 500 let před Kristem, okolo toho babylonského zajetí tak jako ujasňují si ty svoje pozice. A konkrétně saduceové jsou hodně spjaty s chrámem. Chrámový personál je téměř výhradně zaměřený saducejsky, opírá se hlavně o Mojžíšovy knihy, o předpisy k obětem, vůbec o ty liturgické předpisy, jak je čteme v knize Levitikus. A moc nedají na proroky, moc nedají na ty další spisy, které v Bibli ještě máme. Názorově, to, co je důležité si zpamatovat, saducové nevěří ve vzkříšení. Saducové počítají s tím, že člověk si tady na tom světě odkroutí lautr všechno. A buď máte to boží požehnání tady a teď, a pak to znamená, že jste žili dobře, a komu si žije dobře, teologie prosperity. Pokud se vám žije dobře, znamená to, že jste žijete správně a Pán Bůh vám žehná, no pokud se máte nějak špatně, je to váš problém, tak se s tím nějakým svým poperte. No a v této snaze, aby se jim žilo dobře, aby byli spokojeni a šťastní, tak to byli političtí kolaboranti, přiznejme si to. Spolupracovali se státní mocí, protože viděli, že v tu chvíli je to jako výhodné, prospěšné a skutečně v rámci toho chrámu si žili saducové velmi svobodně, spokojeně a ta vyšší společenská vrstva bohatí, dnes bychom řekli jenom šlechta, něco takového, tak ti boháči, pracháči, to byli většinou saducové, kteří si užívali toho, že mají přece to boží požehnání, tak na co by si u všech všudy mohli stěžovat. První důležitý saducejský motiv popírají vzkříšení. Vzkříšení jako takové není. Máme jeden jediný spor Ježíše ze Saduceji, který se právě týká otázky vzkříšení, kdy oni ho popírají a Ježíš vysvětluje, že jsou vedle jak ta jedle. Druhý důležitý saducejský motiv je, že popírají existenci a působení andělů i démonů. Což je v tuto chvíli ovšem učedníkům ku prospěchu. Když se Ježíš hádal s farizeji, farizové byl ten druhý velký proud, saducové nevěří ve vzkříšení, nevěří na anděly, farizové na oboje z tohohle věří, takže se s Ježíšem dobře shodnou na motivu vzkříšení z mrtvých, božího království a tak, jak tam se s těmi farizeji Ježíš dobře potkává. Ale zároveň v té víře v démony přijdou za Ježíšem, on nevyhání démony jinak než ve jménu Belzebula, knížete démonu. To je námitka, která by saduce vůbec nenapadla. Když oni vidí ten mocný skutek, to, že Ježíšově jménu bylo uzdraven někdo, je by ani nenapadlo, že by to mohl být nějaký démon, nějaké využití zlých duchů. Ne, tady prostě jako musíme to zjistit, co se to tady u všech všudy do háje děje.
Takže se schází a schází se vysoké šarže, přišleně kněží, čili přímo jako zaměstnanci, velitel chrámové stráže je velmi vysoká funkce a saduceové, čili představitelé toho tehdejšího názorového proudu a jsou rozhořčeni, že učí lid a hlásají v Ježíši vzkříšení z mrtvých. No to je pro ně ten citlivý důraz. To, co je nejvíc štve, je, že přímo v chrámu, jsme v té vnitřní části, kde se schází pouze židé, židovky, židé, jsme na nádvoří žen v Šalamounově Sloupoví, tady někdo říká, že může být vůbec nějaké vzkříšení z mrtvých. Co nám to sem táháte za nesmysly? Boží požehnání je tady a teď, takže koukejte řádně obětovat, řádně platit na chrám, abyste se chovali dobře a Pán Bůh vám požehnal a měli jste se vy dobře a všichni jsme se měli dobře. Ve chvíli, kdyby se začalo říkat, že existuje nějaké vzkříšení z mrtvých, tak se jako posouvá ten důraz na posmrtný život, posouvá měřítka. A zpochybňuje tuhle tu jejich životní strategii a vlastně tím je celý ten saducejský význam. Takže tohle to je asi štve ze všeho nejvíc. Násilím se jich chopili a vsadili je na noc do vězení, neboť už byl večer. Násilím. Jsme v chrámovém prostoru. V chrámovém prostoru má chrámový personál prakticky neomezenou moc. Saducové ovládají chrám a chrámové bohoslužby a pokud by něco se probíhalo přímo jenom v chrámu, tak jim do toho římská jednotka vůbec nebude kafrat, no z jednoduchého důvodu, ty Římani tam nemůžou vstoupit. Jsme na nádvoří žen, tady už může pouze obřezaný žid. Jakýkoliv římský voják, který by vstoupil na chrámovou půdu, bude okamžitě popraven. Takže tady jsou v oblasti jejich výsostné pravomoci. A je večer. Víme, že Petr šel o 15:00 odpolední do chrámu k oběti, tam potom uzdraví toho ochrnutého, pak tam něco káže, takže jsme kolem nějaké 16:00, 17:00 večer. Po skončení večerní oběti se tyhle ty chrámové brány zavíraly a otvíraly se až druhý den ráno. Takže teď se nebude nic řešit, končíme, lupněte někam do nějaké kopky a budeme to řešit dál. No a zároveň platí, jenom jako epizodní věta, mnozí z těch, kteří slyšeli Boží slovo, uvěřili, takže jich bylo na 5 000. V tom Jeruzalémě, dejme tomu 500 000 obyvatelstva, je už 5 000 křesťanů. To už je hodně, ten nárůst je velmi rychlý. O letnicích čteme, že bylo pokřtěno 3 000 lidí, ale těch pokřtěných 3 000 byly z valné části náboženští turisté, kteří zase odjeli domů. Takže vypadá to, že křesťanství má ohlas a to, tím spíš to samozřejmě ty saduce trápí, protože základním důrazem křesťanství je zvěstovat vzkříšení, což jim vadí, oni ve vzkříšení nevěří. Takže je potřeba tenhle ten problém nějak vyřešit. Druhý den se shromáždili jeruzalémští představitelé židů, starší a znalci zákona. Svolali židovskou radu, ten synedrion, sanedrin, reprezentativní výběr 70 židů, tak plus minus autobus, jak se sejdou. Ale tady jsou různé směry zbožnosti, tady už to nebudou jenom saduceové, ale sejdou se do zajista i farizeové a další významné osobnosti a mají diskutovat o tom, co jsou teda tyhle ty dva, ten Petr a Jan, zač a cože to teda udělali. Předsedají ti nejznešenější velekněz Annáš, Kajfáš, Jan a Alexandr a ostatní z velekněžského rodu. Jsme v chrámu, v chrámovém nádvoří, v prostorách chrámu. Takže nám tady vystupuje velekněz Annáš, který v téhle době už veleknězem nebyl. On byl veleknězem mezi lety 6 a 15 po Kristu. Pak ho Římané sesadili a nastoupil jeho zeď, Kajfáš. Ale ten vliv v rámci velekněžské rodiny si rozhodně uchoval. Kajfáš vydržel dlouho, mezi lety 18 až 36 po Kristu. Je vrchním veleknězem, nejvyšší osobností židovského náboženského života. Annášův zeď Kajfáš. Kdo byli ti další dva, Jan a Alexandr, už se jenom dohadujeme, zjevně někdo příbuzní. Annáš měl syna Jonatána, některé rukopisy opravdu čtou, ne Jan, ale Jonatán, takže by mohl být. Ten byl potom v roce 36 po svém tatínkovi nastoupil na ten velekněžský úřad. Může to být Jochanan ben Zakaj, vůdce velké synagogy po pádu Jeruzaléma, nevíme, prostě někdo, ale rozhodně někdo z významných náboženských osobností té doby. Protože spor je výsostně náboženský. Dali si předvést Petra a Jana a začali je vyslýchat, jakou mocí a v jakém jménu jste to učinili. Co nám to sem taháte do chrámu za náboženský úkon? Jsme v chrámu,
Velekněžská rodina vede výslech a oni mají v chrámu plnou kompetenci. Pokud by se ukázalo, že šlo o nějaké rouhání v chrámovém prostoru, tak je Řím nechá zcela svobodně jednat a i trest smrti. Ukamenování by bylo naprosto automatickým trestem, pokud by se opravdu prokázalo, že došlo k nějakému rouhání. Dejme tomu, to, co bychom si mohli představit jako jejich podezření, dochází k magii s hospodinovým jménem. Jste v chrámu, nevyslovili jste náhodou posvátné boží jméno, to by zafungovat mohlo, ale v tom případě jste rouhače, budete okamžitě ukamenování, protože vyslovit boží jméno může pouze velekněz jednou v roce ve svatyni svatých. Takže povídejte, co se to tady u všech čtyř doháje v tom náboženském, výsostně náboženském prostoru, evidentně nábožensky stalo. Už nejsme ve sporu Ježíš, Pilát, Herodes, už nejsme v té politizaci, jestli se tady chystá povstání či co takového. Tu Petr, naplněn Duchem Svatým, k ním promluvil. Vůdcové lidu, starší, smělý Sanedrine, byl naplněn Duchem. Nezapomínejme na to, že Duch Svatý nebyl dán jednou, ale je průběžně dáván. Duch Svatý průběžně sestupuje na učedníky a pomáhá jim, posiluje. Úplně přesně, jak to Ježíš prorokoval, čteme v Markově evangeliu, Marek 13:11, až vás povedou před soud, nemějte předem starost, co budete mluvit, ale co vám bude v tu hodinu dáno, to mluvte. Nejste to vy, kdo mluví, ale Duch Svatý. Takhle to Ježíš učedníkům zaslíbil a takhle se to v tuhle chvíli naprosto krásně na tom Petrovi naplnilo, že jakkoliv je to člověk neučený, nevzdělaný, je to jenom rybář, tak najednou najde dobré argumenty, které těm oponentům vyrazí jejich zbraně z rukou. Už jenom ten začátek. Když nás dnes vyšetřujete pro dobrodění, které jsme prokázali nemocnému člověku a ptáte se, kdo ho uzdravil, tohle je potřeba jim předhodit jako první, ten naprosto zásadní argument. Vy nás tady vyšetřujete pro jednoho uzdraveného, pro člověka objektivně zachráněného, někoho, komu bylo zjevně pomoženo. Vy nás tady vyslýcháte, ale naše svědomí je čisté. My jsme jednali dobře. Ano, jsme připraveni vám odpovědět. Jste u regulérního výslechu a máte právo se ptát. A my jsme připraveni odpovídat. Ale zároveň bychom chtěli jako první informaci říct, máme svědomí čisté. Neudělali jsme špatného vůbec nic. Vždyť tady byl člověk, který byl uzdraven. A teďko problém v té řečtině, které je to psané, sozo, soter, soteria, spasení, sloveso i pocela a odvozená další tvary od tohohle toho, můžou jak znamenat, jak uzdravit, tak zachránit, tak až spasit. Soter může být zároveň lékař, který uzdravuje, ale zároveň spasitel, až mesiáš, Kristus. Soter byl čestný titul mnoha panovníků, kteří si ho přivlastnili sami pro sebe, že já jsem Antiochos IV. Soter, jsem spasitel svého lidu. Tenhle ten pojem, mnohoznačný pojem, vy se ptáte, kdo ho uzdravil. Ale proznívá tam už i ten motiv, který se nám tam za chvíličku vrátí, kdo tohohle člověka zachránil. Nejenom uzdravil od té konkrétní nemoci, ale taky zachránil, až i spasil. Takže kdože to byl? Vězte vy všichni i celý izraelský národ. Stalo se to ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, kterého vy jste ukřižovali, ale Bůh ho vzkřísil z mrtvých. Mocí jeho jména stojí tento člověk před vámi zdrav. Přesně jak Petr před chvíličkou kázal sloupovi Šalamounově v té třetí kapitole, muži izraelští, proč nad tím žasnete, proč tak upřeně hledíte na nás, jako bychom vlastní mocí nebo zbožností působili, že on chodí. To přece není naše zbožnost, naše moc. Moc Ježíšova jména, ten Ježíš, který žije, ten uzdravuje, ten koná v tom desetě dobré skutky. A nepřehledněme i to, vězte, že všichni i celý izraelský národ. Petra by vůbec nenapadlo mluvit o pohanech, nebo tak daleko ještě Petr není. To až někdy časem v tuhle tu chvíli stále žít Petr káže židovské veleradě, a vůbec by ho nenapadlo, že by tahle zvěst o tom, že Ježíš žije, Ježíš je mesiáš celého světa, byla nějakým způsobem zajímavá nebo měla nějaký vliv na všechny někoho ostatního. A Petr pokračuje o tom, co je teda začlen Ježíš. Argument je starým zákonem. Ježíš je ten kámen, který jste vy, stavitelé, odmítli, ale on se stal kamenem úhelným.
Žalm 118, tak říkají zbranická klasika o chvalte laskavého pána, 118. žalm, a je tam ten verš: odvrhli pryč úhelný kámen, zlý stavitelé bláhoví, Bůh jejich zlobou neunaven k nové sestavbě hotový. V Balabánově převodu: kámen, jejich stavitelé zavrhli, se stal kamenem úhelným. Něco, co ti, kteří měli pravomoc, ti, kteří mohli rozhodovat, považovali za nic, za hodné opovržení a zahození, jako když stavíte barák a máte kámen, řekne se, to ten kámen fakt jako nepotřebuje z ničemu, zahoďte to a přineste nějaký pořádný i tom či cihly, tak tenhle ten kámen se stal kamenem úhelným. Aniž bychom byli schopni říct, co to je kámen úhelný, nabízí se dva výklady, buď je to kámen rohový, což je nejběžnější katolický překlad, kámen, jež stavitelé zavrhli, stal se kvádrem nárožním. Nárožní rohový dům, ten, který se usadí jako pevný pravouhlý kámen a od něj se pak vlastně rozměřuje všechno ostatní, abyste chytli ty správné úhly a rozměry. Je jeden možný výklad. Druhý možný výklad je klená. Když stavíte klenbu, tak ten nejkvalitnější a nejpevnější kámen musíte dát do prostřed té klenby, protože na něj se naváže váha celý té klenby. Vlastně ta klenba je samonosná, ale musí to udržet, ten kámen, ten se nesmí rozpadnout. Tam nemůžete dát nějakou spuchřou cihlu, která by se rozrtěla, celá ta klenba by se zbortila. Čili tak, jak tak, je to ten nejdůležitější, nejzásadnější kámen, ze kterým stojí a padá celá budova, klíčová část budovy. Tohle to, ať už si představíme, jak ten rohový kámen na rozměření, ať už ten klenák pro završení stavby, tak jak tak, je to klíčová část budovy a odtud se pak odvodí i to, v čem Petr pokračuje, a v nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména zjeveného lidem, jímž bychom mohli být spasení. Překládá ekumenický překlad. Čili ano, on je ten rohový, centrální, klíčová část budovy. Nikdo, nehledejte už nikoho jiného, není pod nebem jiného jména zjeveného lidem, není žádný jiný člověk, který by tu byl, se objevil, jímž bychom mohli být, a zase sozo, soteria, spasení. Úplně klidně tam mohli přeložit uzdravení, protože dotaz je přece na toho uzdraveného ochrnutého a v nikom jiném není uzdravení. Není pod nebem jiného jména zjeveného lidem, jímž bychom mohli být uzdraveni. Je to možno pořád chápat jako odkaz na toho uzdraveného. Pořád ještě Petr může mluvit vlastně bez jakéhokoliv náboženského přesahu, jenom o tom, že se přece bavíme o tom uzdraveným. No tak prostě ano, uzdravujeme skrze Ježíše, protože Ježíšovo jméno uzdravuje a žádné jiné jméno takhle jako tohle tu moc nemá. Ale zároveň nechme si tam to, co tam ten ekumenický překlad už podsune, ten náboženský přesah, protože jim to tam v těch uších zní. To slovo je stejný a oni moc dobře vědí, že lékař je zároveň spasitel a že o nějakou spásu a o ten náboženský přesah tu rozhodně může být, může jít. Ale je to typická teologická, dobře vystavená klička, oni jsou fascinováni tím, jak to dobře ten Petr řekl, velmi fikaně. Je v tom všechno a nedá se tomu nic vytknout, nedá se to napadnout. Protože ano, ten člověk byl očividně uzdraven. Když viděli odvahu Petra a Jana, shledali, že jsou lidé neučení a prostí, žasli. Viděli odvahu, je to spíš otevřenost, výmluvnost, nejde o to, že jsou drzí, ale že takhle dobře dokážou promluvit. Někdo, kdo nemá rabínské formální vzdělání, jsou to rybáři, jsou to podle oblečení prostí lidé. A poznali, to jsou ti, kteří bývali s Ježíšem. Je to poznat na člověku, který s Ježíšem byl, že ho to promění. To jsou ti, kteří s Ježíšem byli, Ježíše poznali a zároveň viděli, že ten uzdravený člověk tam stojí. A neměli, co by na to řekli. Ten uzdravený zůstává v chrámu, zůstává v blízkosti Petra a Jana, protože skrze němu byl uzdraven, skrze němu bylo zjistováno evangelium a zároveň nejenom zjistováno evangelium, ale z jeho pohledu asi v tuhle chvíli především byl uzdravený. Existuje pojem, kterému se říká vykazatelnost. Křesťan má být vykazatelný, má být schopen vykázat, co konkrétního dělá, co v jeho životě konkrétním se změnilo. Když by jsme to vztahli na toho Petra a Jana, tak Petr a Jan jako apoštolové jsou vykazatelní tím, že se vykáží uzdraveným ochrnutým. A oni tady toho ochrnutýho mají, uzdraveného člověka mají sebou. A ta moc vykazatelnosti je nezměrná. To, že oni opravdu můžou demonstrovat svoje čisté svědomí, tímhle začal.
vy nás tady soudíte kvůli dobrému skutku, který byl udělán, no ten dobrý skutek tady je s náma, oni to vidějí. Zase ty zákonníci, farizeové, saduceové, oni to nejsou jako tak strašní pokrytci, jakoliv to Ježíš má tu klasickou větu, zákonníci, farizeové, pokrytci. To byly lidi, kteří se opravdu snažili poctivě. Někdy to formalisticky přeháněli, ale nebyli to prostě sakum prdum Peleš Otrovská. A když viděli, že ten uzdravený člověk tam stojí s nimi, neměli, co by na to řekli. Protože tak to hold je, že když budeme vykazatelní a nebude nám co vytknout, tak nám nebude co vytknout. A tak jim poručili, aby opustili zasedání a pak se mezi sebou radili. Už nemají na co se dalšího ptát, uzdravený tam je, tam byl, vyslechli, že to je teda odkaz na toho Ježíše, kterého oni tvrdí, že byl vzkříšen. Co s tím? Co s těmi lidmi naděláme? Bůh skrze ně způsobil zřejmý zázrak a všichni, kdo bydlí v Jeruzalémě, to vědí, my to nemůžeme popřít. Budiš jim to ke cti, oni sami, aspoň nelžou sami sobě. O krok dál bychom se dostali k lidem, kteří jsou schopni obelhávat sami sebe. Tady ne. Tady oni jenom vidí, že mají problém, ale naprosto jasně chápu, v čem je ten problém. Byl způsoben zázrak. Zázrak Semejon není úplně jako tak, spíš znamení. Bůh skrze ně způsobil zřejmé znamení. Nejde ani takovou jako zázračnost. To, jak se to není normální, že bude uzdraven člověk, který už byl od narození ochrnutý, ale o nespornost odkazu k Bohu. Tohle oni jako vidí. My nemůžeme popřít, že Bůh skrze něco si udělal. Ať už Ježíš, ať už cokoliv, tak jo, tak je to boží moc. Ale teď co s tím? Aby se to příliš nerozneslo v lidu, pohrozíme jim, že už Ježíše nikomu nesmějí zvěstovat. Protože Ježíš je pro ně popravený rouháč. Jim se nelíbí, když se mluví o Ježíši. Potřebují to nějak jenom jakoby ututlat vůbec tu kategorii zázraku. My jsme v obdobné situaci, když bychom se měli vyrovnat s tím, že se nám objeví v kostele nějaká, teďko nechme tam slovo čarodějnice nebo černokněžník, a fakt tam jako nějakým pohanským aktem udělá něco očividně prospěšného a dobrého. No teďko jako co s tím? Tak potřebujete nějak jako odvysvětlit. A to, co se úplně nejvíc nabízí, je prostě říct, no dobře, tak já jsem jako rád, že si tomuhle člověku pomohl, ale nikde to nebudeš nikomu vykládat, protože prostě žádný jako kartářky a horoskopy a takovýhle věci s tím nechci mít nic společného a vůbec se tady o tom tady nebudeme vůbec bavit. Nebudíš mezi vámi jmenován z takového škardého. Jak říká ateista zázraku, ptal se kdo si, když se v nemocnici stane zázrak, tak ateista řekne placebo. Ano, protože si potřebuje nějak odvysvětlit, ta slovo zázrak se nepřipouští, nesmíme hovořit o zázracích, zázraky se nedějí, tak to prostě bylo placebo a psychologie je mocná čarodějka. Tady Synedrion jedná, ale úplně přesně stejně, jsou úplně stejní, jako bychom byli my. Když se nám něco nehodí do krámu, no tak půjdeme prostě silou. Zavolali si je tedy, přikázali jim, aby jméno Ježíšovo vůbec nerozhlašovali a o něm neučili. Argument autoritou, prostě to dělat nebudete. Zase, když si vezmu tu společnost Sisyphos, spolek skeptiků Sisyphos, tak oni jedou až manipulativní autoritou to udělování zlatých balvanů. A když pak člověk čte ty jejich články, tak to jako je vlastně argument titulama, autoritou a nesmyslama, že prostě to je přesně nesmysl, tak o tom budete mlčet a nic takového nebude říkat. Není to nic novýho. Už prorok Amos někdy 700 let před Kristem kázal a načež za tím Amosem přišel bételský kněz Amasiáš proroka Amose 7. kapitole za králem Jarobeámem a říká, spikl se proti tobě Amos v izraelském domě, není možné, aby země snášla všechno jeho slova. Říká, Jarobeám zemře mečem, Izrael bude přesídlen ze své země, říká to 200 let před babylonským zajetím. A pak řekl Amasiáš Amosovi, seber se vedoucí a prchej do judské země, tam chleba je, tam si prorokuj, nikdy už neprorokuj u nás v Bételu, tady je svatyně králova, královský dům. Tady jsi v místě, kde rozhoduje král a tak se tady bude prorokovat jenom tak, jak se to panu králi líbí. Ty nesmíš prorokovat, že pan král umře. A Jerobeam poměrně záhy za to krátce poté zemře. Ale ten argument, tady rozhodujeme my a tak prostě tady máme my poslední slovo a vypadněte a budete mlčet a nic.
A Petr a Jan jim odpověděli, posuďte sami, zda je před Bohem správné, abychom poslouchali vás a ne jeho. O tom, co jsme viděli a slyšeli, my nemůžeme mlčet. Sluší se lépe poslouchati Boha než lidi. Je klasická kralická formulace, která přešla i do současného slovníku, co stále ještě čas od času používá, že jsou různé autority a rozhodně se sluší více poslouchat Boha než lidi. A když člověk rozpozná Boží vůli jasně a srozumitelně, a to je to poselství dnešního příběhu, tam, kde Petr a Jan poznávají tu Boží vůli jasně a srozumitelně, tak za ní hold musí jít. Ne, je to lepší, než se snažit vyhnout problémům. To nejjednodušší, co by mohli udělat, říct, no dobrá, tak my teda budeme mlčet, mají klid. Nic by se jim nestalo, nikdo by jim nekomplikoval život, nikdo by je nepronásledoval, nic, celý by to spadlo ze stolu, řekl mi, no tak dobře, ne, nechtějí to nijak uhrát, řekl mu naprosto jasně, sluší se více poslouchat Boha než lidi a o tom, co jsme viděli a slyšeli, tak prostě nemůžeme mlčet. Úkolem církve je kázat evangelium. Při všech rozporech, které vidíme v Novém zákoně, ta poslední Ježíšova slova jsou všude stejná. Budete mi svědky, budete kázat evangelium. Jděte až na sám konec země a kažte evangelium. Na konci Matouše jděte, zvěstujte, křtěte, zúčetníkujte mi národy a křtěte vy moc sem Ducha svatého až do skonání věku. Tím jediným, co je naprosto jasný a nenahraditelný úkol církve, je kázat evangelium. Tohle za církev nikdo neudělá. Sociální služba může být, uzdravování může být, ale evangelium za nás žádný medicín doktor zvěstovat nebude. Takže nemůžeme mlčet. Tohle byl poslední Ježíšův odkaz a tak to prostě dělat budeme. No tak jim pohrozili. A propustili je, protože nenašli nic, zač by je mohli potrestat. A taky měli obavy z lidu, neboť všichni chválili Boha za to, co se stalo. Pořád jdou přes sílu, pořád pohrozili, pořád jim vadí ten Ježíš, protože ho přece oni ho odsoudili k smrti. Oni se postarali o to, aby Ježíš nefungoval. Ale mají ty obavy z lidu. Za církví stojí lid. Za církví stojí všeobecná společnost, která rozpoznává, že ta církev dělá spoustu dobré práce. I tohle se může stát, tohle asi my dneska moc nezažíváme. Dneska, když řeknete ve společnosti církev, tak vám vypálejí pedofili kněží, církevní restituce a rozhodně se nebude hovořit o hospicech a nemocnicích a diakonii. Ale může se stát. Přijměme to, co píší kraští momentu, je ten verš divná, zvláštní, nepočekaná. Tu Boží ochrana se vidí, že jakože moře bouřlivé nemůže svým hrozným vlnobitím břehusích měkkých, písečných protrhnouti a proraziti, leč by mu Bůh ráčil povoliti, tak také divným jeho řízením lid obecný, nepatrný a mdlý, nejednou lidem znamenitým ku překážce bývá, aby se mu tyranství nemohli tak, jak by chtěli nad vyvolenými provozovati a jich jako někdy oni lvové Daniele v jámě roztrhati. Ta církev se nemá jak bránit a ten prostý lid, který tam chodí po nádvoří, nemá žádnou pravomoc proti velekněžím, proti velekněžskému rodu, proti saduceům, proti chrámové stráži. Ale je jich příliš mnoho a tak se prostě může stát, že tenhle ten hlas lidu nejenom řekne, jako my je tady chceme, je to dobré a když se pak zjistí v nějakých průzkumech, že přítomnost faráře v nemocnicích zkracuje dobu léčby, že ta psychosociálně spirituální péče je něco jiného, než jenom když tam přichází psycholog jednou za čas. A že to opravdu reálně pomáhá. Aj! Tak tuhle tu zkušenost, tuhle chvíli má Petr a Jan. Protože lidé, stále že církev má dobrý zvuk, tak lidi říkají, ale my tady chceme nechat kostel, křesťany. Budíš nám to povzbuzením k tomu, aby jsme se nebáli dobré věci veřejně a může nám to potom napomoci i v jednání se státem. To, že v rámci těch posledních měsíců se ukázalo, jak stát na církev v kaše, nebylo projevem toho, že by stát neměl církev rád. Stát na ní prostě prdí, protože mu z ní nemá žádný zisk a nevidí žádný její užitek a je příznačné, že se povolí sportovcům hrát, skauti to krásně říkali, je něco zvláštního, když 20 fotbalistů může hrát fotbal, ale 20 skautů si nemůže kopat s míčem. No, protože jsou prostě nezajímaví. A najednou se ozvala Česká rada dětí a mládeže a najednou se ozvali
zájmové skupiny a tohle to, co tady je ten lid, je vlastně klasický lobbying, klasická zájmová skupina, která prolobuje ochranu pro Petra a Jana, načež se jim neodváží jakkoliv ublížit. Protože tomu chromému, který byl zázračně uzdraven, bylo přes 40 let. Poznámka dotvrzující spíš historicitu toho příběhu, že ten člověk, to byl tak očividně zázrak, že to nešlo okecat a ty lidi z toho byli všichni nadšení. Tak se Petr a Jan byli propuštěni, vrátili se mezi své a oznámili, co jim řekli velekněží a starší. A jasně, teď jsou na koni, protože vidí, Ježíš působí a působí mocné činy, ani jim nikdo nic neudělal. V tuhle chvíli to vypadá velmi dobře, takže následovat Boží slovo, být odvážný, může to také působit dobře, nemusí hned přijít nějaké pronásledování. Se na ně jako někdo nadává, ale vlastně neudělají vůbec nic. A když to bratři uslyšeli, pozdvihli jednomyslně hlas k Bohu a řekli, Pane, který si učinil nebe i země a moře všechno, co je v nich, ty jsi skrze Ducha Svatého ústy našeho otce Davida, svého služebníka, řekl, proč zuří pohané hněvem a národy ostmují marná spiknutí, povstávají králové země a vladaři se srocují proti Hospodinu a jeho mesiáši. Modlí se slovy žalmu. Když člověk neví, jak by se modlil, tak oni vezmou druhý žalm. Proč se bouří národové, naspívala Irena Škeříková v jednom z hudebním. Proč se pro národy bouří, proč národy kují marné plány, srocují se králové země, vládcové se spolu umlouvají proti Hospodinu a pomazanému jeho. A oni se modlí ten druhý žalm, protože vědí, on pak pokračuje, proto na ně přijde Boží trest. Jsme pořád na půdě starého zákona, v žalmech najdete takový texty jako proklatá babylonská dcero, blaze tomu, kdo roztříští tvoje děti o skálu. Není to vždycky jako úplně modlitba pro křesťany, ale tahle ta první církev je ještě echt zakotvená v židovské zbožnosti, takže ta radost z toho, z té marnosti bouření se proti Hospodinu a jeho mesiáši, která musí logicky pokračovat Božím trestem proti chrámu a Božím trestem proti Saduceům, je dobré, že chrám bude vypálen a Saduceové jako společenství prakticky zanikne. A zároveň zatím ta zkušenost, ono to takhle bylo. Opravdu se srotili v tomhle městě Herodes a Pontius Pilát spolu s pohany a s národem izraelským proti tvému svatému služebníku Ježíšovi, kterého si posvětil. On ten druhý žalm dobře prorocky vidí tu spolupráci církve a státu. A zároveň tím meze saducejské kolaborantské politiky. Farářů, kteří jdou naprosto a zcela na ruku pohanské vládě, sepětí, oltáře a trůnu, tak ono to končí na tom, že ta spolupráce potom vyžaduje ústupky z obou stran. No a logicky tady to je, ta spolupráce církve státu vedla k ustoupení z náboženských pozic a že tomu státu potom bylo umožněno zabít Ježíše, no fuj. Vzpomínka na bratra faráře Jankovského, který právě tyhle ty pasáže o spolupráci církve a státu jmenoval někdy v 50. letech, když na kterém si církevním zasedání tam přišel světský představitel a začal těm církevníkům vysvětlovat, že spolupráce církve a státu je dobrá, že stát potom v roce 1948 převzal za církev její hospodářské potřeby a že církev teď z vděčnosti by měla spolupracovat se státem na budování a obraně socialistické vlasti, být vždy připraven. No a tehdy právě mladý diakon Jankovský povstal a řekl, že v žádném případě, že na spolupráci církve a státu vidíme na ukřižování Pána Ježíše. Přesně jak argumentoval apoštol Petr, respektive teď to ta prvotní církev, ano, ve chvíli, kdy se rozhodneme, že nám nutně prorůstat církev a stát, tak dříve nebo později nás to povede ke kompromisům, které si nemůžeme dovolit. Opatrně na to, poslouchat komu clo, co mu clo, komu daň, komu daň, rozhodně poslouchat zákony, ale spolupracovat se státem je vždycky o šajstech. Na stranu druhou oni vidí, že Bůh si tuhletu spolupráci špatnou, očividně špatnou spolupráci církve a státu stále ještě dokáže použít. Oni vykonali, co tvá ruka a tvá vůle předem určila. Židovská představa o předurčení. Vždyť to Bůh stejně jako předem stanovil, že takhle to má být a takhle to tady bude, že skrze dohodu Heroda a Poncia Piláta, pohanských vojáků a zároveň národa izraelského, bude ten Ježíš vydán a ukřižován. Otázka předurčení versus svobodná vůle je náročná.
Když byste chtěli poučku hodnou zapamatování od Aleše Drápala, Bůh s námi jedná, jako bychom svobodnou vůli měli. Tedy musíme se rozhodovat a jsme zodpovědní za své skutky, ať už potom časem zjistíme cokoliv. Protože jsou si ti první křesťané vědomi toho stálého nebezpečí a vidí, že jsou schopni se ti nahoře spolčit církev se státem, aby likvidovali, tak tedy pohleď tedy, Pane, na jejich hrozby a dej svým služebníkům, a tyko, za co by se měli modlit? Oni vidějí, jsme v ohrožení. My víme, že se spolčili, aby zabili Ježíše. Za co by se člověk v tuhletu chvíli měl modlit? To je zásadní otázka. Pohleď tedy, Pane, na jejich hrozby a dej svým služebníkům, aby s odvahou a odhodlaně mluvili tvé slovo. A vztahují svou ruku k uzdravování, čin znamení a zázraky skrze jméno svého svatého služebníka Ježíše. Oni neprosí o vysvobození. Neprosí se o to, aby Bůh zbavil toho ohrožení. Protože vědí, že to ohrožení je přirozená součást toho, že prostě budou mluvit a budou kritizovat věci, které jsou očividně špatné. Tedy oni chtějí odvahu a dotvrzení pravdivosti svých slov, protože jde o to, aby pokračovalo Kristovo dílo. Úkolem křesťana není vyhnout se problémům, ale jít dobrým směrem. A tohle to je naprosto zásadní a dobré znamení, že ta prvotní církev v tuhle chvíli se dobře orientuje a ví, že to základní je ano, chceme tě, Bože, zvěstovat dál. Tak, jak jsme to začali, chceme pokračovat Ježíše ukřižovaného a vzkříšeného, chceme zvěstovat. A teď potřebujeme posilu, aby jsme to vydrželi, aby jsme to dali my. A dotvrzení. Chceme konat ty mocné skutky, chceme dělat dobré věci, aby jsme byli dobrým svědectvím, čin, znamení a zázraky, ty, Bože, ne my, protože to nejsou naše zázraky, skrze jméno svého svatého služebníka Ježíše. Bože, ty sám, tak jak jsi pracoval, pracuj dál. A když se pomodlili, otřáslo se místo, kde byli shromážděni a všichni byli naplněni Duchem Svatým a s odvahou mluvili slovo Boží. Bůh dotvrzuje tuhle jejich modlitbu, odpovídá na ní zvláštním znamením, zatřesem, zemětřesením, aby rozpoznali ti lidé, ano, dobře se modlíte. Tohle je přesně ten směr, který držte. Problémy přijdou a víme, že v nějakých dalších kapitolách těch problémů přijde a nebude jich málo, ale dali jste se na vojnu, musíte bojovat. Bojujte, bojujte dál, je píseň, kterou teď budeme zpívat. Ve zpěvníku svítá 17. Hned ji tady najdu, zpěvník, chci okno a sdílet píseň číslo 17. Já budu muset zase listovat ti, ale ono to bude. Tak jeden Miloš Reichert. Bojujte, bojujte dál, bojujte, bojujte dál. Pohleďte jen, dálce svítá, pohleďte jen, den nás vítá. Bojujte, bojujte dál, zpříma choďte, pozdvihněte hlavu, i když pro vás vavřín neroste. Nechte mocným opoc a slavným slávu, o jejich se přízeň neprosté. Bojujte, bojujte dál, bojujte, bojujte dál. Pohleďte jen, dál se svítá, pohleďte jen, den nás vítá. Bojujte, bojujte dál, kdo se ani zlatem koupit nedá, nemlčí a s proudem nepluje. Spravedlnost, kdo ve světě hledá, v jedné řadě s námi bojuje. Bojujte, bojujte dál, bojujte, bojujte dál. Pohleďte jen, dálce svítá, pohleďte jen, den nás vítá. Bojujte, bojujte dál, útěkuli z boje chytro ztratí, holubičí, mějte prostotu. Opatrní, buďte jako hadi,
nezběhněte se si k životu. Bojujte, bojujte dál, bojujte, bojujte dál. Poleďte jen na cestíta, poleďte jen den na zítá. Bojujte, bojujte dál, bojujte však pomstu nechte pánu. Len je soudce a sám určí trest. Prohraje, kdo ranou vplácí ránu, k nenávisti, kdo se nechá svést. Bojujte, bojujte dál, bojujte, bojujte dál. Pohleďte jen, dálce svítá, pohleďte jen, den nazítá. Bojujte, bojujte dál. Neusněte, ať vejdete zítra, vneli zemi novou zaslíbenou vlast. Noci, ať vás vede přísli vítra, vládu temna nenechte se z nás. Bojujte, bojujte dál, bojujte, bojujte dál. Poleďte jen v dálce svítá, poleďte jen den. Dnešní program zesílím tady reproduktor. Chcete-li se na ně zeptat, komentovat, doplnit, máme tady reproduktor i mikrofon, případně samozřejmě píseň, pokud vás nějaká vám k tomu připadne vhodná, nebo máte nějakou oblíbenou, i takové věci se mohou dát. Nic nás ne... No máme 7 hodin, máme krásný mezičas. Ale vidíme, že ta církev jde pomalu a dobrým směrem. Jsou tam nějaké problémy, jsou tam nějaké omezení, ta zvěst ještě jako není úplně dorostlá, ta církev musí ještě trošku vyrůst, ale ta základní zvěst zůstává. Velikonoční příběh, pátek, sobota, neděle, Ježíšova smrt a zmrtvých vstání, to tam už je od samého začátku. Zdravím, přeji vše dobré, musím se odpojit. Petr Bísek se odpojuje, máváme Petrovi Bískovi. Ahoj Petře. Prchá, má vypnutý mikrofon, proto ho neslyším. Ahoj, ahoj. Jo, už ho slyším. Ahoj, ahoj. Stále nám zbývá tady 6 počítačů na Jitsi a 9 sledujících, aktuálních sledujících na Facebooku. 6 a 9, kolik nás tady, kdy nás bylo naposled 15 lidí, když bych počítal, že za každým počítačem je právě jeden člověk. 16, 17, 18, já myslím, že nás víc než obvykle. Dobrodiní techniky. Myslíš, že každá církev jde správným směrem, nebo každá církev, která o sobě tvrdí, že je církví? Dobrým směrem. Rozhodně všechny církve křesťanské vyrazily dobrým směrem. Dokud církev neopustí zvěst o vzkříšení, tak jde více méně dobrým směrem. Čili v tomto ohledu mám naději prakticky pro všechny křesťanské církve, ba i pro ty hraniční proudy, jako jsou, dejme tomu, Svědkové Jehovovy. Tam, kde už bych měl velké otazníky, jsou třeba mormoni, kde už to tak jako splývá v nějakém panteismu a taková ta představa, že Ježíš se stal někde Bohem za své dobré skutky a dostal planetu Kolob, na které teď žije, a my, pokud budeme žít stejně vzorně, také jednou časem dostaneme svoji planetu a budeme si tam dělat svoje, budeme bohy té jiné planetě. To už mi připadá hodně ujeté, jakkoliv. A to je přesně ta situace konkrétně u mormonů, kdy víme, že
oni dělají neskutečně velkou sociální práci. I u nás v České republice sypou do naší evangelické diakonie ohromné peníze a nemají za to ani moslasnou tabulku na zdi. Nechtějí, prostě fakt jenom do ní sypou ty prachy, te chtějí pomáhat. Takže jedinou správností je zvěst o vzkříšení. Ano, pro mě ano. Nenapadá mě nic jiného, jak definovat křesťana, než tím, že to člověk, který přijal Ježíše Krista jako ukřižovaného a vzkříšeného svého osobního spasitele. Kvůli mě byl ukřižován, kvůli mě vstal z mrtvých. To jsou ta první Petrova kázání. A potud i ty svědkové Jehovovi, kteří takhle věří, tak to, že ho nepovažují za Boha, že hovoří, že nebyl na kříži, ale na kůlu, to mi připadá tak jako tak marginálně, no ne marginálně, ale rozhodně zanedbatelné. Jsou horší věci, které považují u nich. Manipulace, nulová sociální práce a tak. Tak tam bych jako byl asi rozpačtější, než konkrétně v těchto těch drobných teologických důrazech. A ta Petrova zvěst ve všech těch prvních kázáních, ať už je to o letnicích, ať je to v sloupoví Šalomunově, ať je to teďko při tom výslechu, je Ježíš je živý a je mocný, působí, obraťte se k Ježíši, tomu Ježíši, který žije, tak tady podívejte se, teďko uzdravil tohoto člověka, tak nám odpustil říky, vám může taky. Tenhle ten osobní, navažte si svůj osobní vztah s Ježíšem, protože Ježíš žije a on odpovídá. Je křesťan v uvozovkách lepší než žid? Je blíž pravdě. Křesťan rozpoznává Boží lásku v Ježíši Kristu, v Ježíši Nazareckém. Křesťan ví o Bohu víc než žid. V tomto ohledu je vzdělanější, chytřejší, pokročilejší, víš ve víře. To slovo lepší nechme v těch uvozovkách. Ale v něčem má velkou výhodu, protože my bychom si o Bohu mohli na základě starého zákona myslet někdy hrozný věci. A jsme u těch žalmů a blaze tomu, kdo rozstříší tvá nemluvňata o skálu. Dobývání. Ve chvíli, kdy se křesťané začali orientovat na starém zákoně, typicky třeba husité, tak se orientují na knize Josue a knize soudců a je to šílený. Pojmenují půlku cech jižních všech po Jordán, Tábor, prostě po biblických místech a představují se to, že oni dobývají tu zaslíbenou zemi. A fuj, a je to šílený, protože jsou z toho masakry. Ví o Bohu víc slově a učením Ježíše Krista. Ano, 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 přesně tak, přesně tak. V Ježíši se nám dal poznat Bůh. V Ježíši přišel Bůh na tento svět, takže v tom životním příběhu Ježíše můžeme toho Boží vůli rozpoznávat lépe, než kde jinde. Protože, když řeknu, Bůh se vyvíjí, tak to zní zvláštně, ale ano, Bůh mění své postoje. Už to není ten kruťák a tvrdák starozákonní. Ježíš nám dává poznat, že nás Pán Bůh má rád a Pán Bůh to s náma zkouší přes lásku, přes odpuštění, přes milosrdenství. Ty obrazy Boha, jako krále, válečníka, velitele vojska, to jsou dobře starozákonní obrazy. Ale jsou to obrazy právě knih Josue a soudců a my už tyhle ty obrazy nebereme a Ježíš je nenabízí. Tak věřím, že ty obrazy, které Bůh chce, abychom my teď přijímali, je ten obraz rodiny. Obraz otce. A hledejme, co to teda u všech všude potom znamená. Máme k tomu ty podobenství o milosrdném, o marnotratném synu, respektive spíše tedy marnotratném otci odpouštějícím svému zhýralému synu. Myslím, že Bůh starého zákona byl a asi ve své oné době důležitý právě v dané době. Ano, ano. Protože by tomu jinak nerozuměli. Přijměme ty obrazy Boha jako válečníka a tu nutnost vyvraždit celé město jako klaté, včetně žen, dětí, dobytka, jako srozumitelný obraz toho, že ten Bůh je mocnější než tamnější modlitby. Kdyby to neudělali, tak je nikdo nebude brát vážně. Do dneška máme nějaká společenství, komunity, která prostě nefungují na milosrdenství, na odpuštění. Jsou lidi, na které opravdu funguje jenom jasné, tvrdé slovo, tvrdá ruka, metoda cukru, biče, metoda trestu. A tehdy to byla kompletně celá společnost. A až někdy v nějakém 5. století dochází k nějakému etickému zlomu před Kristem. A s Ježíšem, jak to teda přichází k té radikalitě milování nepřátel, to už je unikát.
Takže jejich, Bůh v určité době mluvil k lidem jejich jazykem. Bible vzniká v průběhu, když bychom vzali Abraham někdy kolem roku 2000 před Kristem, začíná Abraham. Takže 1500 vyvedení z Egypta, či v průběhu 2000 let vzniká Bible. No jasně, že se lidé mění a hovoří v jiných obrazech. A my na základě těch obrazů můžeme potom jako dešifrovat ten myšlenkový svět tehdejších lidí. Ale my žijeme v jiných obrazech. Jiný příklad, když to znamená píseň písní, kdyby milý dneska vyznával své milé lásku slovy, tvůj pupek je u mě vykroužená mísa a tvé hrdlo je věž ze slonoviny a tvá stehna sloupy v chrámu Šalamounově, tak by se asi dotyčná poněkud divila. A jo, ale prostě tehdy můj oblíber, tvé zuby jak stádo ovcí z brodiště vystupují, každá z nich po dvou vrhne. Je šílený obraz, jako z každého zubu vyrostou dva zuby další. Ale ne, jsou prostě krásný, zdravý, divý ovečky a má prostě krásný, zdravý zuby, tak jí prostě takhle obdivuje. Takže hovoří v obrazech své doby. No a my holt musíme hovořit v obrazech dnešní doby. A právě tak se teda zjišťujeme, že některé obrazy už k nám nepromlouvají. A díky novému zákonu rozpoznávám, že k nám nemají promlouvat. Že už k nám nemá promlouvat ten Bůh trestající, ničící, sesílající oheň, protože když učedníci přijdou za Ježíšem a říkají, hele, támhle tě neberou, máme se modlit, aby Bůh poslal oheň z nebe, jako za času Eliášovi, jim říkáme, nevíte, čího jste ducha. Vy netučíte nic o tom, co Bůh teď chce, jak Bůh chce působit. Prostě jdeme jinam, nechme je vít, ale rozhodně žádný trest, žádný oheň z nebe. Což bych nemohl teď hned požádat otce a pošle 12 legií andělů, aby mě z toho okamžitě vysekali. No a teď samozřejmě máme velkou otázku, jestli je tohleto ta poslední zvěst a kam to půjde dál, což my víme. Ta principiální neuzavřenost Bible, tohle si ho musíme nějak nechat, že jestliže jsme pokročili do nějaké úrovně pravdy a my tomu dneska rozumíme lépe, než tomu rozuměli před 500 lety, otroctví, trest smrti a dneska to, co jsme řešili v nedělním kázání, ty diskuze okolo LGBT komunity, okolo práv žen, tak co my víme, kam se dostanou naši pravnuci a budou si říkat, to byli ale blbouni v tom 21. století. Teď je to přece jasný, že. A nevím, nedokážu vůbec odhadnout. Bůh seznal, že je čas, kdy člověk bude schopen pochopit lásku a milosrdenství a proto přišel, poslal Ježíše. Takhle tomu věřím. Že ten pojem plnost času je opravdu boží rozpoznání a je to antropomorfismus, říkat o Bohu, že něco rozpoznal je divný, ale že lidstvo se dovyvinulo do takové fáze, kdy už je schopno tohle přijmout. Obdobně jako s dětmi, někdy jednáme na jejich nejnižší možné úrovni, metoda cukru a biče a teďko prostě časem zjistíme, že místo jenom odměny a trestu také může existovat něco jako třeba vděčnost, že se také říká prosím a děkuji. A že potom můžeme jít potom po pár letech ještě o krok dál, už se s tím jako nemusíme bavit jenom o svých potřebách, ale můžeme se bavit o tom, co nás těší a co nás trápí. Sdílet se s nima, to je něco, o čem si s ročním, dvouletým, tříletým dítětem nepokecáte. Ještě školkový dítě vlastně nezajímají ty vaše problémy a jenom si chrlí ty svoje a čeká, že budete poslouchat. Najednou se to dítě může taky jako zeptat, a jaký jsi měl den ty. No ale to se musí dostat do nějaké fáze věku. A až prostě někde v pubertě jsou ochotní ty dva si vzájemně naslouchat. A vnímat potřeby toho a víc vycházet vstříc potřebám toho druhého. To trvá dlouho, než se děti naučí. No a víme, že církev v tomhletom svém duchovním pokroku mnohokrát bloudila. To bylo varování Jakuba Drápala po tom nedělním kázání, že tam jako měl víc zaznít to varování, že církev může i zbloudit. Ano, dejme tomu husitství, je učebnicový příklad bloudění, kdy křížové výpravy násilí ve jménu církve, násilí ve jménu Ježíše je šílený nápad. A byl to jaký pokus o dotažení, protože vyvodit z nového zákona právo na násilí je velmi náročné.
Píseň Zůstaň s námi, pane. Jo, ano, správně. A on je švrt. Tak to je správná poznámka. Akorát musím zjistit. A je to to, co potřebujeme. Víra v Ježíše 401. Víra v Ježíše živého nabízí tu prosbu, aby s námi pán Ježíš stále ještě zůstával. Takže píseň 401. Ve které se tak trošku vracíme na cestu do Emaus. Zůstaň s námi, pane, když se smívá. Zůstaň s námi, den se nachýlil. Zůstaň s námi, už se připozdívá. Zůstaň s námi, když ubývá sil. Nad vázlivou duší a nad slabým tělem slituj se, pane, vlačným chléb svůj dej. Žít společně ještě modlitbou, páně. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Tak přeji dobrou noc. A ještě než popřeji dobrou noc, důležitá informace k příštímu týdnu.
kdy příští středu biblická proběhne normálně, pokračujeme dál ve výkladu skutků, ale předběhli jsme v církevním roce. Příští čtvrtek, čili od zítřka za týden, je svátek na nebe vstoupení páně. A my ho chceme připomenout. Vigílie, pojem vigílie znamenal noční bdění před nějakým svátkem. Takže v noci ze středy na čtvrtek by mohla proběhnout vigílie, která se vztahuje k tomu čtvrtečnímu svátku na nebevstoupení, a my chceme aspoň trošičku nějak jako naznačit. Takže biblická proběhne normálně i s přenosem a pak se přesouváme do kostela a v kostele potom od 7:30 zhruba do nějakých 8:30, dejme tomu, proběhnou biblická čtení těch příběhů po velikonoční. Tak jako byla ta pašijová čtení, kdy jsme četli pašie až po vzkříšení, tak teď by byly některé příběhy o vzkříšení a na nebe vstoupení a jak to pokračuje dál, opět prokládané loutnoflétnovými sonátami Rudolfa Měřínského a Kuby Klára. Takže příští týden se můžete těšit nejenom na biblickou hodinu, ale také na biblická čtení, která se budou týkat svátku na nebe vstoupení páně, a budeme v kostele. Tady z Evenu bude klasický přenos biblické hodiny a v kostele potom proběhne tato kombinace biblických čtení, prokládaná hudbou, přesně jako jsme to měli ve velikonočním týdnu. Bylo to na stejně, jestli to bylo ve čtvrtek a v sobotu, že to bylo na zelený čtvrtek a na bílou sobotu. Takže jste srdečně zváni, tyhle ty bohoslužebné aktivity nám nabízí nějakých 25 lidí v kostele, takže nemusíme se tohohle toho bát, to je tak asi reálný počet. A bude to samozřejmě opět i s přenosem, takže pokud se nedostanete, pak budou dva oddělené přenosy, biblická hodina a potom ještě samostatný přenos přes Facebook a přes YouTube, hlavně přes YouTube, protože to bude v kostele. Tak, to je příští týden, když už se můžeme aspoň na ty bohoslužby scházet v nějakém ličtějším počtu. Takže tady přeji, loučím se na Facebooku.